Takže já vás všechny zdravím. Dneska jsem začínal v Lounech a nejdřív jsme navštívili krásný plavecký bazén, velice moderní, který byl postaven i z dotací státu od ministerstva školství, myslím 30 milionů. Velice pěkný bazén. Potom jsme byli v domově důchodců, měli jsme spolu debatu a dělal jsem autogramiádu. No a potom jsem se přesunul na náměstí, kde jsem podepisoval knížky. Navštívili jsme takový krámek, tak jak známe, nevím, já to znám z Francie, kde to jsou ty épicerie, kde je vlastně všechno od potravin a mají tam velkou skvělou kvalitu a samozřejmě mají svoje klienty. Vlastně lidi si tam zavolají a oni jim potom to zboží dodají. Potom jsme se přesunuli do Klášterce, tam jsou lázně, tam byl velice příjemný personál a tam je tenisový klub, kde jsem v lázních taky podepisoval knížku. Takže zájem o knížku je velký, lidi říkají, že ta knížka je mnoho lepší než ta první. Ano, protože ta knížka je samozřejmě o tom, co jsem udělal v politice a není toho málo a to je takový koncentrát toho plus ty nějaké vize a myšlenky. Jsme se přesunuli potom do Kadaně, kde jsem měl autogramiádu vedle Kauflandu, tam bylo taky dost lidí a nakonec jsme tady na náměstí v Teplicích. Zase sem přišla nějaká parta vlastně odpůrců, takže tím vlastně skončil ten dnešní den a zítra, dneska spím v Teplicích a zítra pokračuji v návštěvě Ústeckého kraje.